Silvetto, Phoenix Zone. Ogni? Ty by jenom věděli, že tady jsou na něho čtyři lidi úplně těžce No, ono dělají, třeba jo. vědějí, že? Já právě koukám. Jo, jo, a je to tady. Jak jsi to dořekl? Jsem bike. Tady Kam další auto? auto. Motorka tady. To je motorka. Mamo, on je tady přímo za náma ten týpek? TF? The fuck? Já jsem ho knock, dobrý. A další. Na... Ty vole, no, oh my bože. You just pressing to... Oh my fucking god, sorry. Ale kámo. Já sejmul ty vole tady. Ten tvrdého. Oh my bože. Jako to? Jako tady už jsem takhle byl po druhý a dopadlo to úplně stejně, kámo, ze všech stran.